Jmenuji se David Hofrichter, na bicí hraju už opravdu velkou řádku let. Akrylové bicí pro mě, obzvlášť teda musím říct, označky Sonor znamenají neuvěřitelnou dynamiku, kterou mi skýtají, řekněme, od 3P do 3F. Na Sonoru se mi líbí ta poctivá, opravdu precizní německá práce. Navíc tu fabriku znám, je to v horském městečku, lidi jsou tam skvělí, takový skromný. Není to taková nějaká prostě takový ten moloch, což by mohlo působit. Takže se mi líbí ta poctivost a preciznost, s jakou se věnují vlastně výrobě veškerých těch věcí. Takhle v kapele, kde hraju, tak ve své podstatě, když jsem si tyto bicí pořídil v roce 2008, tak proběhlo obrovské nadšení. Pro mě jsou to ty nejvíc znělý bubny, jaký jsem kdy pod rukama měl. Paradoxně mi přijdou prostě hmotnější, ještě než jakýkoliv celodřevěný bicí. To, co je famózní, je, že když se na ně dají i průhledný blány, tak opravdu celý působí strašně vzdušně. Jiná volba než Sonor pro mě nebyla, protože mi poskytli přesně to, co jsem dlouhý leta hledal.